tu hrobku. Dovolte, dobrý muž, abych vás jemně upozornil, že seděl strašný posud. Stál tamhle u toho stolu. Kupec Florian měl dneska pohře. Ohromný bohatec. Řetězy, prsteny, drahokamy. V hrobce za silnými vraty. A ty nezvládne nikdo bez pomoci. Chápete? Divil bych se ovšem, kdybych nápad na tu hrobku dostal sám. Mám zkrátka strach, aby mě nikdo nepředběhl. Tak co, plácnem si? A za koho mi máš ty ničemo? Važte můj návrh ze všech stran. Jo. Prý jste koňař, takže sílu máte. No a nějaký ten Majland přeci přijde každému vhod. Věřím tedy, že sejdeme se hodinu před půlnocí. Tam, kde kupec Florian zlatem, drahokamy a penězi ve své hrobce leží. Tedy opakuji, hodinu před půlnocí na hřbitově. Dručo, necháš-li svou ženu loknout z tohoto poháru, rozveselí se pod vlivem onoho prášku více, než je z vína zvykem. A pak jistě promine ti i to, že se od ní na pár hodin vzdálíš. Ty odejdeš, já ti tu zatím ohlídám. Na mě je v tomhletom spolehnutí. Je to zázračný života budič, který má navíc tu pěknou vlastnost, že si po něm druhý den člověk na nic nevzpomíná. Přiznávám se, že ho tu u jistých dam často používám. Blázníš? Pojď, co kdyby na to má žena přišla? Do žádné života budiše není zvyklá. Co kdyby po něm musela třeba na věky? Ne, Martelino, tak nechci riskovat, to raději dnešní večer strávím se svojí starou. Bohužel. Promiňte, vzácní mužové, ale ráda bych mluvila s jistým Andručem Taniánem. Tady sedí, to je on. To jste vy. Nesu vám psaní od své paní. Mám počkat na odpověď. Co příteli, přeci jen zanes tohle víno s večeří mé ženě. Tak náhle. Vzácná stařenko. Ano. Zcela jistě se vám mé přání bude zdát pošetilé, ale pokud mám vyhovět vaší paní, je zcela nutné, abyste se postavila tamhle těm dveřím a ještě více nahrbila. Souhlasíte? Ale jistě. Vše, co dělám, dělám pro blaho své vzácné paní. Tak, asi tak. Jo, dobrý. To má znamená, že tam ta ženská tak hrdí. Pořád ti všechno povím, ale teď mě voní čas. Počkej, takže ty chceš odejít, opravdu? No, chci si užít. Pohlídáš mi ženu. Věnuj se jí, Martelino, nějaký šikovně zabav. No, a kdyby třeba nechtěla jít spát, nebo tak, kápní do vína ten svůj utrej. No a já už si pak ráno podám, proč opila se tak, že není schopná si nic pamatovat. Uděláš to pro mne? Rád, Andručo, rád. I když je mi upřímně líto, že musíš právě teď odejít. Mohl to být v skutku milý večer. No, snad to tady bez tebe nějak přečkáme. Snad budu tvé ženě dobrým společníkem. No, to doufám, příteli, to doufám. Tedy pojďme, Martelino. Už teď mi začíná ten milostný žár přímo spalovat. I mě. Chtěl jsem říct, že i mě by takhle spaloval, kdyby se měl na co těšit. Pak, Andručo, tváříš se zas, jako kdyby si sloknul jedu. No, má drahá, bych tě upozornil, že přijeli jsme do Janova obchodně. Když nebudeš udivená, vzdálím se z těchto důvodů a ponechám tě tu zde samotnou. Kam bys chodil? A proč? To musím hlednout koně. Teď? V noci? No, tamhle stařenka má prý koníka na prodej a slíbil jsem, že ho ohlédnu již teď. Půjdu s tebou. Ne, jen seďte. Váš manžel je koněř zkušený, poradí si sám. Však já ty jeho obchody znám. Tuším, že zatím zas něco milostného vězí. No, dovol, doufám, že tě při pohledu na tu stařenu hrbatou pustí podezření,
že s ním mám v plánu něco jiného, než co tu říkám. Čekej, zkrátka, tady ohlížení koně je čistě mužská záležitost. Babičko. Váš manžel je nejen výtečný obchodník, ale hlavně skvělý chlap. Toho bych z žádných postranních úmyslů nepodezíral. Obchodní záležitosti staví nad všechny radosti světa. A přiznávám se, že takové já mám vůbec nejradši. Ono je zkrátka dobře, že šel. Vždyť on to dělá kvůli vám, abyste se měla dobře. Napijeme se. Přece nemůžou oblížet koně v noci. To si na něj budou svítit svíčkou. Vyvedou ho ven. Je krásná měsíční noc. Všimla jste si? Čeho zas? Té noci přece. A víte, jak se takové noci říká, vzácná paní? Měsíční, jak jste říkal. Takové noci, vzácná paní, se říká jedním krásným slůvkem. A to? Milenec. Milenecká? To jste si právě teď vymyslel. No, i kdyby, nezní to hezky. Tedy mohu. Ale jenom pár kapek, nejsem na vínko zvyklá. Skvělý ročník, skvělá barva a ta vůně. Zpívám jí pouze ženy přátel, tedy na všechny, kteří milují. Tuším, že máme před sebou hezký večer, nemám pravdu, Sismondo. A nechcete si sednout někam, kde bychom nebyli všem tak na oči? Ale vy tady přece nikdo není. No, ale kdokoliv by mohl přijít. No, daná paní a sedí tu s docela hezkým mužským. Ne, milá Sismondo, ve svém vlastním zájmu byste teď se mnou měla odejít někam do ústraní. Cítím, že každé zdržení stejně oddaluje to, co musí přijít. Proboha, Martelino, co tím máte na mysli? No, chtěl jsem jen říct, že sem dříve nebo později někdo přijít musí. Tak už to prostě v hospodě bývá. A věřte, že takováhle choulostivá situace se pak nevysvětluje zrovna nejlehčeji. Máte pravdu, Martelino. Půjdeme tedy někam, kde naše pověst nebude nikým a ničím ohrožena. V zájmu naší dobré pověsti. Půjdeme někam, kde nebudeme nikomu na očích. To je správná řeč. Tak tady jsme názorně viděli, jak to vypadá, když někomu, jak se říká, padá karta. Záletný manžel na záletech a nečekanou vášní omámená manželka. Jenom co tam v onom ústraní dělají, dovedeme si snad představit. Vraťme se ale k Androučovi. Zatím ještě nevíme, co ho přimělo tak náhle opustit hostinec. Z jeho nadšení by ale snad i hloupý pochopil, že se díky onomu dopisu chystá ještě dnešní noci prožít jakýsi milostný román. Ovšem s kým? A kdo byl vlastně ta otázka? A která kráska poslala mu onen dopis? Samozřejmě tuším, že ze všem vězí který se rozhodl uštědřit Androučovi výchovnou lekci za to, že tak nepěkně smýšlí o ženách. A je možné, že se už teď dovíme, jakou lest si na Androuča připravil. Koukám, že vaše paní chudobou netrpí. Kde pak? Ta je bohatá, moc bohatá. No a řekla vám, co píše v tom psaní? Ne, ale jistě jsou to věci čistě obchodní, že? Přesně tak. Můžeš si jít lehnout. Dnes již nebudu potřebovat. Ano, má paní. Dostal jsem od vás dopis, který mě velmi udivil. Ještě nikdy nedostal jste dopis od neznámé ženy. No a nikdy až teď. Ach, Andrůčo, nemáš tušení, kolik let já tě vlastně znám.
Pokaždé, když jsi přijel do Janova, tvým stínem jsem se stala. Neušel mi jediný tvůj krok. Vím, kudy jsi chodil, s kým jsi u vína seděl, jaký jsi s ním měl plán. Ty světe, tolik, že ty o mě toho víš. A proč než přišla si někdy blíž? Ach, Andručo! Já vlastně nevím, jak ti říct. Nikolaso, můj blázen to jediný. Kdybych nevěřil, že něco takového se mi ještě může stát. Už na první pohled mi bylo jasné, že jsi jediná, kterou mohu mít opravdu rád. Je to pohár lásky. Vypij ho až do dna. No to rád. A ty nebudeš pít? A co by připravila koupel? Ach, ano, koupel. To je přímo báječný nápad. Ano. Sakra. Připrav koupel. Dovolíš, abych se i já ke koupeli připravila. Jistě. Jen se připrav, pádra. Bych se s nima šel. Raději. Ty koupeli se mě smíš dotýkat. Vydrž. Nebudeš lítat. Já držím. Pohár lásky. Já bych to jen řekl, že já tě někdy budu pít. Taková kráska. Ale nic taky bohatá. Samé stříbro. Krutí brkota, ale zazubaná. Hezká. A movitá. Já vlastně stejně jednou nechci, než hezkou. A movitá. Šudli. Ten ale dopadl, co? Mezi námi. Myslím si, že mnozí z nás mužů nedopadli jsme často o mnoho lépe. Andručovi zbyly aspoň ty podlíkačky. To mě vám jednou. Ale co bych vás svým neštěstím těšil? Ovšem ostuda to tedy tenkrát byla, když jsem se ocitl nahý na ulici. To, kdybych vám měl vyprávět, to byste se mi nasmáli. Ale pojďme se radši smát druhému. To člověka víc těší. Teda Andručio spal po tom víně, co mu převlečený Rinaldino podal, takřka do půlnoci. A spal by možná až do rána, kdyby se ovšem nečekaně z dlouhých cest nevrátila ta, jenž v tomhle honosném domě doopravdy bydlí.
Kdybys tak náhodou měl pocit, že jsi... Nikoláso! Pojď se zase! To jsou moje šaty. To jsou moje peníze. Nikoláso, kde sakruj jste? Tak Nikoláso! Žádná žena tak blbého jména tady v tomto domě nebydlí. Šaty, peníze jsou pryč. Okradli mě ty ničemnice. Co teď řeknu své ženě? Já přišel všechny uspojit. Už to má. Nemohla byste mi vzácná ženo zapůjčit nějaký ten šat? No bohatě se vám odměním. Možná. No, jestli pak z mého domu odejdete, tak milé rád. Emile ráda! Počkat! Nevíte, jak daleko odsud zbytov? Co? Hřbitov? Vy nezdvořáku. Vy jste určitě jeden z těch, který by mě v kočáře chtěl pustit sednout, co? To je takové to místo, kam odkládají se mrtvé. No, já tam této noci ještě musím jít. Tvoj za tím nechutným trhanem, už teď mě zní špatně. Já do té hrobky vážně musím. Přece neřeknu své ženě, že už se mám na koně. Do hrobky? No, hrobky. A na koně? No nic, radši se už nebudu na nic vyptávat. Tak pojďte, přerostlý pane, dávám nějaký šok. Možná vás si každý tou nasměřuju, jen když budete z mého domu pryč. Už jdu. Ano, takový měl ten záletník strach ze své ženy. Představa, že by se k Sismundě vrátil bez peněz, vyhnala ho až k hrobce, ve které bohatý kupec Florian leží. Brr. To já. Nechal bych si radši od ženy naponičkovat. Ale on, lakota je to, povýšenec a vůbec divný chlap. Takže dobře mu tak. Vždyť se podívejte, s kým se díky své povaze musel nakonec spolčit. Výlet v noci na hřbitov, navíc v téhle společnosti. Opravdu, nic mu není závidět. Je to nějaký hustý. Sakra, zasla mi svíčka. Pozor na větve. Smíš tak mě. Je to samá stará větev. Pozor, aby nezačali hořet. Když mě viděl, tak mi bylo jasné, že vám ta hrobka nedá spát. Nevím, čím to je, ale já už prostě od pohledu poznám, kdo má či nemá hezký vztah k penězům.
Hejte, tady je to. Ještě jsou tu ťápoty od příbuzných. Sílu tady máte? Co prosím? Jestli s tou brankou pohnete. No dovolte více, přece, že jsem koňař. Kde mám za to vzít? To vemte tamhle a tady. Napočítám do 3, trhněte. 1, 2, 3. Ale to by člověk stačil sám. Teď je to celé rezem prolezné. No to už teď vidím taky. No. Nic, musíme se rozdělit. Jeden bude hlídat tady nahoře. Jo. Mi to zaslo. Ty říkal, že nemáš tak foukat. Druhý půjde dovnitř do hrobky. Dobrý hlídač bych byl já. Neboť mám zrak, o kterém učenci tvrdí, že lépe v noci jak ve dne vidí. To se báječně hodí, tak mi tady nechte tu druhou svíčku. A běžte do hrobky. Že tu hebatou babu s tou Nikolasou někde ještě potkal. Ještě prázdný. Fuj! Není ta hrobka vybraná? Nebyl tam někdo před námi? Jsem tu první. S prominutím. Mě už nepatřila nebudete. Jeden. A ten druhý bude taky trochu nateklý prsty. Hex! Co tady? Tady! Víc tam nebylo. No, pro dva toho je víc než dost, ne? Ne, ještě tam musí být ten velký briliant. Určitě si ho v té tmivce hledl. Hned se pro něj zpátky. Tohle. Otevři tu branku! Pust mě ven, ty ničemu jenom proradná! Okamžitě otevři! Jen si nadávej, ty hlupáku. Uznej sám, kdo by do té hrobky mezi ty mrtvoly les. A hezký pobyt ti přeju, Andrůčo, a díky za poklad. Však on už tě nějaký ten truchlíci ráno vysvobodí. Proboha, co já tady teď v hrobce? S mrtvolou! Odpusť si, Smundu. Už nikdy jindy nepohlédnu na jinou ženu než na tebe. Prosím, vysvoboď mě a já přísahám, že zapomenu, co je hřích a ve svatého se proměním. Boha, že by mě vyslyšela? No, vysvobodit to ano, ale svatým se mi ještě nechce být. Tak tady je to. Má svatá Erkoánko. Má tam být přímo poklad, pokud nás někdo nepředešel. Mu neradila. Tohle kudlou rezavou bych mu takhle krk podřízla. Teď pozor, mě nezavratí tři s bohatem. Co zále? Povolil. Otevřelo se to lehce, jako by snad ani zavřeno nebylo. Ty pozor, by tam někdo byl. Ale pojď ty strašpytle. Je tam? Je. A pěkně studený. Lepky máš? By z něj nastyt. No, na krku nic. Na prstech taky nic. Zdá se, že nás někdo předešel. A co ta druhá rakev? Otevří. Já. No
ty jsi tu kvůli hrubé práci, já snad kvůli jdu vtipu. Čalej! Tak si jeden vypadá docela čerstvě. Ještě ani cítit není. A podle těch šatů vypadá, že chudý taky nebyl. Určitě ho nepohřbili jen tak. Od pohledu přeci asi žádný šperky nemá. Hledej ho. Určitě zapadlo i něco pod něj. Asi nebyl od příbuzných moc poblíbět. Tam jsem šoupli bez daru. Počkej, hledám ho sama a ty uhni s tou tvou měkkou povahou. Nebýt mě, tak se snad živíš poctivě, ty blázne stará. Zdá se být ještě teplíš. Snad ho nepohřbili zaživa. Zkusím, jestli dýchá. Jsem potomek Rodomantiánu. Necháte-li mne z hrobky odejít? Nic se vám nestane. Pozor, odchází! A všechno ukradnou! Měj to chvilku strpení, jistě přijdou další. Co vy si tady počli, kdyby jsme tady mohli umřít? No tak vás nebudu muset aspoň přenášet. Nebudeme moc mysletěj. Hodně o to se ukradl nám všechno před nosem a my, aby jsme se živili poctivě. Ale počkej ty bídáku, však mi tě dostihne a pak tě má zlatá Herkolánka. Podřízne tím rezavou pudlou krk. Víš, že to uděláš, že to uděláš. Ticho! Slyšíš? Někdo sem jde. Já si lehnu tamhle ke zdi a budu dělat, že jsem mumie a ty se ulož do truhly. No. Pak tobě mumii uvěřit. Co já? Já přímo kypím zdravím. Ty, že kypíš. Kdybys nemluvil, tak si myslím, že si dávno po smrti a nebyl korát a les. A za tebou můžu to víko zaklapnout. Pane Bože, když já si představím, že mě tohle jednou čeká. No tak to ber jako nácvik. A nebyl korát. A tak to šlo v téhle hrobce až do rána. Podobných pít zlodějských vystřídalo se zde nejméně 5. Budiš. Každý má svůj způsob obživy. Ale co okradený Androučo, který tak svérázným způsobem přišel k drahocennému prstenu, tak ten běžel ze hřbitova rovnou do hostince. A co se dělo tam? Hrůza. Celá Itálie se tím dodnes dobře baví. Ani záletná Androučova žena Sismunda, ani milostným žárem rozpálený hostinský Martellino, ale ani mladík Rinaldino, který zosnoval celou tuhle výchovnou lekci. Nepředpokládali totiž, že se Androučo vrátí ještě dnešní noci. Rinaldino byl se svým výstupem v ženských šatech natolik spokojený, že si samou radostí trošinku vínka přihnul a, jak vidíme, usnul. Spal by tady takhle možná až do rána, kdyby náhle nevrzly dveře a na prahu hostince se neobjevil. Ale co budu dál vyprávět? Radši se na tu taškařici, která z toho všeho vzešla, podívejme. Ono to totiž stojí za to.
Vinalino. Zbuď se, Vinalino. Zbuď se. Nabuď se! Andručo, co ty tady? Já myslel, že se vrátíš až k ránu, až se jak si probudíš. Než jsme byli to opilecky, radši mi teď řekni, kde je teď Martelino. Martelino? Jo, Martelino. Tak ten tu není. Nikde. Bože můj. Teď mi to všechno dochází. No to je průser. Andručo, popijem trošku, co říkáš? Co to meleš? Kdyby jsi jen věděl, v jaké situaci teď jsem. No, přiznávám, že leco tuším. A tušíš? Teda, netuším. Jak bych mohl? Tak, co ty, Renchlubile? Kdyby tu sázku proplatíš? Nevsadili jsme se snad o 100 zlatých? Půlnoc minula a pokud vím, žádná z žen tvému vtipu nepodlehla. Alebo se snad mýlím? Ty mi s těmi tvými tlaky jen zdržuješ. Chápeš, že potřebuji mluvit s Martelínem. Je to otázka života a smrti. No, takovou mám právě obavu. A co se ti stalo tak hrozného? Ztratil jsem svůj vák. Ale to je mi líto. O peníze si přišel? O všechny? Ale jak to? Ztratil jsi je snad? To je na dlouhé vyprávění. No v tomhle stavu by stejně nepochopil, co a jak. Uslyš, Vinalino. Potřebuji ho prodat. No okamžitě. Přece neřeknu si smolně, že 500 zlatých je pryč. Poslyš, není si smolna zhoru. Nečeká na mě, nebo není. Nebyla se tady třeba napít. No, byla tady. Bavila se tu chvíli s Martelínem. No a pak se odebrala na lože. No, od té doby se to neobjevila. To určitě spí. Tak to rád slyším. Ze všeho nejdříve si musím obléknout nějaké ty své šaty. No tyhle honosné bych si smolně nestěží, co ráno vysvětlil. Ne, Andručo, zůstaň tady. Kdybys tam začal štrachat, mohla by se probudit. Ne, Andručo, nechoď tam, jinak stane se něco hrozného. Z toho by mohla být i vražda, jo? Kde je? Boleslen! Však já si tě najdu, ty nepsa odpadličky! Jestli okamžitě nepřestaneš, poliju ti školné vody, aby se tady přestal z nadměrného pití. Já pití? Jo, vidíš, jak jsi mě vylechal, ale jsi to celá Pití. Jo. Ta vaše řeč způsobí mi mozek křet. Přiváku! Tohle holí ti hnáty s předáším a pak se ti projedu po žebrech se svým koněm! Počkat, Andručo! Co je tohle za podivný šat? Cítím z něho jemnou vůni. A nemyslíš, že nevím, za co žena může takhle draze odměnit? Kde zbyl? No, hlížel jsem koně. Kde máš měšet? Kde máš všechny naše peníze? Tady vidím, že máte co řešit, tady dobrou noc přeju. Tady budeš. Jsi věděl, čeho je člověk schopen z lásky, miluje-li opravdově a ne jak ty. Za tohle jsem těch 500 zlatých utratil. Já blázen. Ber je pro tebe. No a tenhle šat, proč každý musí vidět, že jsem venkovan? Koupil jsem ho taky to. No a teď můžeš jít a teď jdi s ním. Počkat, Andručo, můj milý, vím, že můj hřích je příliš. Na to, aby si mi odpustil, ale věř, že už do konce svého života na jediného muže nepodívám, nebo ty s mým jediným a Andručo. Oddávám se ti úplně celou. Má lásko, zapomeň na to, slibuješ. Se vypije málo. Já přísahám, přísaháš tež. No, přísahám tež. Andručo. Neskutečné. Jak on ji miluje a jak ona jeho. Tak jak to nakonec dopadlo?
vyznali si lásku navzájem a pak upli přímo do peřiny. Ale jak je to možné? Co pak tě v těch peřinách nenačapal sníh? Načapal. Ovšem, síla její lásky k němu dokázala vše zahonačit tak, že teď už ani já vlastně nevím, jestli jsem tam vůbec byl. Proto se nediv, Rinaldino, že se mi teď chce pít, protože jednou chtěl bych taky takovouhle ženu mít. Stačí říct, slovíčkaři tu mým líp jak babi na trhu. A miluju přímo s nadšením. A to víc jak 60 let. Filoméno, lásko moje, kde ty se tady bereš tuhle hodinu? Už mu to můžu říct. Počkat, to je Andrůčův vár a jeho šaty. Pro Bůh, co vy vlastně máte společného? Dal vše, co měl. Aby si celý život pamatoval, že má se držet svojí ženy. Pro Bůh, chcete říct, vy ničemové, že jste ho okradli. Ale ne, Martelino, sklidni svůj hněv. Andrůčo najde ráno u postele tenhle vat i ten šat. Příště si moc dobře rozmyslí, jak se má chovat k ženám. No, teď on si snad myslí, že i já byla bych vhodná pro jeho stýly. Snad ne, to snad není. Ale je. Kosil by nás nejradši jak žito v poli. A ještě by si za tu práci nechal rád zaplatit. Ale jen ať si to na mě zkusí. Já bych mu teda dala. Zkrátka, až po tom, co tam teď vyvádějí, usnou, blížím se k jejich posteli, no, tenhle vat i ten šat tam položím. A jestli ještě někdy bude obtěžovat cizí ženy, osobně ho vyhledám. A to si pak se mnou užije. To si snad dovedete představit, ne? Ale tu představu si teda, drahá Filoméno, si nepřipouštím. Proboha, ale vlastně vždy všechno, co vy mi tady říkáte, je holý nesmysl, to přece vůbec nejde. Ale co nejde? Co to tady povídáš? Tak mě dobře poslouchejte. Andrůčo před chvílí namluvil své ženě, že za těchhle 500 zlatých zakoupil jí z lásky prsten a sobě drahocenný šat. Kdybyste mu tenhle jeho šat i vak položili k posteli, usvědčili byste ho ze lži. A sapristi! Ale co teď s tím? Přece si ty peníze nenecháme. Svěřte je mně. Žena vždycky ví, jak s penězi naložit. Cože? Jož to mám. Neříkal snad ten vykutálený koňař, že vše, co má, získal od žen. Sezvem tedy na zítřejší večer každou sukni z okolí a řekne mi, že ta nejchudší z nich tu může jíst a pít, co hrdlonáči, aniž by něco platila. Martelino, souhlasíš? To se ví, že souhlasím, Filoméno. Tomu tleskáte každý hostinský skvělý nápad. Ne, Zismonda, už mě nehoď! Ne, už. Však já té síly schopný, to uvidíš. Ne, dost, už teď na mě leze spánek. To není spánek, to jsem já. Počkej. Co je tohle za peníze? Čí jsou? Zrovna bohatou tržbu počítám, hodně peněz, že? No, 5 peněz. Nenechte se nějak rušit, my si půjdeme loknout třeba do stolu. Nikam. Tohle je přece Andrůčův fakt. A moc bych za to nedala, že i ty peníze jsou jeho. A co tenhle šál? Není snad tvůj. Ty lhář, jeden prokletá tak, která tě oblekla do téhle nádhery. A jak jsi přišel o tenhle nášak s penězi? Tak mluv. A opovaž se zase lhat. No, podobné šaty to jsou, to je pravda, ale na těch penězích se stěží poznáčí jsou, že? Ty záledníku, jeden zálednická, já ti dám prsten z lásky, já ti dám venkova, na co se stydí za svůj šat, já chci vědět, kde jsi oboje vzal, když na tvůj šat a naše peníze leží tady na stole. Já nevím, já nerozumím, já se jen divím. No to vidím, předstíráš svůj údiv a doufáš, že vše do ztracena zamotáš. Já chci vědět, která tě tahle draze oblékla a hlavně za co. A to je ona. Co? Cože? Tahle.
No to máš teda v kost. No, tam je okradla ta druhá taky. Která druhá? Žádnou druhou tady nevidím. Ale ano, je tu, i když nepoznám. Co to kecám? Žádná druhá tady není. To bychom ji přece viděli, ne? Stačí, když vidím tuhletu. Kde je ta tvá společnice s tím pěkným závojem? Tak mluv ty jedna, zlodějko, zlodějská. Tápni božskou, nebo se na mě nevodíme! Mladý muži, kroťte se, vždyť já vůbec nevím, co to tady melete. Závoj, jaká podvodnice zlodějská. Víte vůbec, že dotýkáte se tu mé cti? Neposkvrněné. Já ti dám, že jsi neposkvrněná, ty jedna raketo stará. Podle jste mě provedli, dostaneš svůj díl. A docestuj! A za nic nemůže. Že ne? Kvůli téhle babě. Hodně hrbaté. Se takřka do nás nekal. Blázna ze sebe nechal dělat. O půlnoci do hrobky lesl. Za neboštíka se vydávala, to pro všechno. Protože patří k ženám, které koukají, jak by slušnému ženo kradli. Tak je to. Kdybys nebyla tak letitá, ohnul bych tě tu teď přes koleno a naplácal ti na hlavu. Ale prosím, jen si poslušte. Alespoň zavzpomínám si, jak příjemné to bylo před čtvrtstoletím. Mám dost. Jaká hrobka? Jaký neboštík? A proč by ti tahle povětrnice kradla šaty? Opatrně s těmi výrazy, vzácná paní. Opatrně. Mně se to nezdá, ale já jsem ještě při síle. Rinaldino, kde jste vzali tyhle peníze za ten šat? Kdyby se teď do země propadli, mohl jsem si teď počestně užívat se svou ženou. Ty jsi jej přinesla. Přece bych si je nenechala, když nejsou moje. Na to jsem příliš poctivá. Poctivá krade jak straka. No tak to mě teda křivdíš. Vypůjčili jsme si ty peníze i ten šat jenom proto, abychom ti oboje zas vrátili ve vhodný čas. Chtěli jsi vidět zkrátka jen trošku vytrestat. Nic víc. No jakou ty s tom sehrál roli? Jakou? Ženskou. Ty s tím závojem. Ale to je teda přijde draho. Nechte toho už vy dva. A sedněte si ke stolu. A oba dva. A ty, Marcelino, ty nám nalej víno. Tuším, že tenhle propletenec nelze rozplést jinak než dobrou vůlí a upřímnou řečí. A kdo si chce, abychom si všechno po dobrém vyjasnili, ať přijme místo k stolu. Seděli pak dlouho, až do rána. Poměrně rychle rozpletli ten propletenec. A poněvadž se stali přáteli na život a na smrt, slíbili si,